No, zafollowať, dejte mi zafollowať. Dobrý podpol. Už to natáčí, už to natáčí. Jo. O 2:30 ráno dobrou chuť. Aha. Pavlíku, něco pro tebe, jo? Jo. Je nás tady moc. I když málo. Zlato, tak na tebe. Myslíme na tebe. Všichni v úsměvu. Brigádka. Pojď bubliny, které ti... Pěkně. Ještě jak si dal šluka. Dá se šluka, šlo to Jedině Skero. Musí být bez Skera ani nápad. To dost. Nedívej, zlato. Dávám se. Taková provokace. Co to pustíme? Dávám si Skero. Mám si taky podal. No to Pavlíku, já nevolím, ale dám si. Cože? Pavlík tady není, já si dá prdel, no to je poděl. To je poděl. Máš peky od Rozvěl, toč to. To se jen tak nestává. Pavle, Rád zlato. za Pražák. No, to dopadne. Však Šimi mu dej, ne? Asi dát. Tak, a kdo tě točil? No celou dobu jediný on. Hej, je to úplně hrozná škoda, že tady nejsi, kámo, a hrozně nám chybíš. Jo. Co? Povídáš? Co? Pozdravuju, trošičku. Nazdar. Ah, mas